jsem si už nevybral. No to se košařům bude líbit. Košaři? Takže se já tam chtěl napsat, no. To ty... Paní rozhodčí, požádání družstva jsou nastoupena k zahájení soutěže o pohár Poličan. Děkuji, že máte pohár. Přímo, hleď, po! Takže rozhodčí a velitel, co by soutěže podal hlášení, hlavní rozhodčí. Dovolte mi, abych představil teda rozhodčí. Hlavní bude Jana Raticová. Další rozhodčí bude ze Vřešťova také pan Černý. A třetím rozhodčím bude Oldřich Sedláček z místního sboru. Teď bych požádal o pár slov o přivítání náměstka starosty, neboť starosta dnes má pracovní povinnosti, takže se toho ujme náměstek a přivítá jednotky a hosty. Soudruzi. Tímto bych vás chtěl přivítat na soutěži zde v Bílých Poličanech o pohár starosty obce. Věřím, že se vám zde bude líbit a že zážitky, které zde prožijete, tak na ně budete ještě dlouho vzpomínat. Věřím také v tom, že všechny soutěži družstva ukáží své nejlepší výsledky, a zároveň, že zde padnou nějaké rekordy, na které jsme my, diváci, mohli těšit. Hlavně si prosím vás pamatujte, když soutěžíte sice v rychlosti, ale hlavně bezpečně, ať se nikomu nic nestane. Užijte si to tady a děkujeme vášům. Takže děkuji náměstkovi starosty za přivítání soutěžních družstev. Návštěvníků, hostů. Já bych tady chtěl tímto, ale já se chci omluvit, že úplně v té polštině nejsem tak zběhlej. Takže bych je chtěl tímto přivítat. Dobrý den. Vítám Stražákov, Přeměšť Polsky. Může líbit vám. Řečeme povodzeňa. Kdo tomu nerozuměl, tak jsem říkal, že vítám kolegy z Předměstí Polska, že doufám, že se jim u nás bude líbit a že jim přeju hodně štěstí. Přípravu Vás
že to je složení druhého družstva v pořadí. Dobrá. Takže základ už si připravuje domácí mančaf. Posloucháte také jejich hymnu. Po loňském ročníku se naše družstvo umístilo na třetím místě. Dosáhlo času 28.72. A zítra je ale bude bodlava, jestli to dají za 20. Čas, 24, pěkný čas. To slyší asi nejvíc. Mám větší depresi z toho tlaku. Dobrý, vám to. První, nejlepší čas 2022. Vypadá to, že rozmyslí si, kde trénuješ. Startování. Už dovolí, trošku to tam zahrčalo, trošku se to tam povedlo úplně. A
ta proudnice na pravém proudu, takže trošku to hapruje. Na rychle tu proudnici nasadnu, tak můžeme dělat. Rošma cvičí, jelikož tam nedokázali včas dotáhnout ten první proud. A další podání rozprskávač. Koukám sukně, no. Jsem zvědav, jaký bude čas. Rohovní rozhodčí ukazuje, že jim to prošlo, že to je v pořádku. A čas mě 37.13. Tak ještě na ty zádrhele dost dobrý. Je sousední Lanžo. Ty to tam, hele, můžeš. Takže domácí příznivci budou fandit. Máme startovní čáru obsazenou. A máme útok. Žádný fotky. Na žádném hotelu se neměla, ta částka nesouhlasí.
Že jste nervózní, když jste chtěli vyhrát. Ty vole, ten nechci vyhrát. Další chytrek, jo. Máš to rádi, že jsme vypli a druhý se zlapl. Já jako pomůžu, jo. Takže tam bohužel to zrovna nejde, vydaří se, už se to tečlo. Velikou tu nebo někoho způjštva, že je nějaký napad. Ježí poprvé v životě požádný. Je připravovaný družstvo Poličan B.
pořádku, takže a čas se dozvídám 30:40. Ještě hlavně rozhodčí upravuje postavení a je to odstartování. Co do toho, do toho. Mrška nechce a je tam, ale dopadlo to.
Ano, teď tomu říkám spojená savice a výstřik. 12.74. Takže děvčata se nám zlepšila. Takže zapisujeme 12.74. Zabereme nějaký pěkný čas a výběh. Ano, běžíme, běžíme. Koš v ruce. Našroubovaný. No dobrý, už to tam šli, nic neplatí. A je to venku. 15.09, zapisujeme čas 15.09. Tak holky, jdem na to. Obuv hodná proběh, výborně. Krásný odběh. Košíček je tam. Šíhla do káně, no ale koukám, zkušenosti tam nejsou. Já se s tím vpere jak s anakondou. Tak, teď vidíte proudaře na koši, nalejváka asi na nalejvákoj a béčkař na mašině. Ale když si tu mašinu dá jako já, tak to bude dobrý, že jo, ale teď uvidíme Karla, jak se s tím popere. Dámy a pánové, posledních 5 porcí masa. Jdem na to, jdem na to, Karle, tak šrobuj! No, dej to tam, co to líbí! No je tam, jo? Je vtádi, víš? No už, už ne. To nevadí, to jsi nevěděl. Hele, výstřih se bere, odku výstřih.